Dneska si budeme v Robloxu vylepšovat naši loď, aby jsme se doplavili co nejdál. Dokonce jsem se v tomhle videu stal tím nejlepším hráčem na serveru, takže pokud vás zajímá, jak rychlá naše loď byla a jak daleko jsme se s ní dostali, tak rozhodně dokoukejte až do konce, dejte odběr a my jdeme na to. Tohle to je teda naše loď, mě šipky ukazují, aby jsem se tady šel pro nějakou odměnu, tak já si ji vyzvednu. A dostali jsme 14 000 goldů. Každopádně, já teď, když půjdu do té lodi, tak mě nějaký fukar odfoukne nějak daleko prostě. Já si takhle můžu SD ještě hejbat, a ten fukar jakoby má nějaký limit, jo, kam je dofoukne, jo, protože fukar prostě nefouká na nekonečno daleko. Každopádně, my ten fukar si tady můžeme upgradenout, já si tady můžu koupit, aby byl větší, tak schválně zvětší se. Ano, je větší a na zároveň si tady můžeme i upgradenout, aby foukal rychleji, tak to se taky upgradeneme. My tady máme furt samý odměny v téhle miniře, ok, 31 000 goldů. Já si myslím, že v pohodě. Každopádně, my si tady můžeme i zvětšit, aby ta loď měla větší plachtu, to znamená, že to bude lepší pro ten fukar, jo, tak to takhle upgradeneme párkrát, ok. Sledujte už, jak už tu máme v obří tu plachtu. Omylem jsem do toho teď nasednu. Každopádně, jak daleko dojedeme. Ukáž, kolik to bude metrů. Tady nahoře máme dokonce i jako takovou čáru, aby jsme věděli, jak daleko jsme oproti ostatním dole dopluli. No a můžete vidět už, že jsem jenom tady prostě úplně fakt jako extrémně málo. Každopádně teď by se to už mělo zastavit, ne? No a dopluli jsme 2,5 tisíc metrů, takže 2,5 kilometru. Hele, já tady upgradenu tenhle náš fukar. Na další odměnu tady můžeme mít až za 3 minuty. Máme teď jenom 445 gold. Co kdybych tady koupil nějakou race boat, což by měla být nějaká sportovní loď, která bude pětkrát rychlejší jak tahle normální, tak já to koupím za 400 robuxů, si myslím, že to je dobrý. Každopádně oši, možná si říkáte, že v minulém videu jsem říkal, že jsem dostal na Roblox na týden ban. Ano, je to pravda, no ale já jsem jim napsal a už mi konečně dali unban, jo. Měl jsem ban jenom na den, zase to byla z jejich strany chyba, protože mi ban žádnej dát neměli. No a já už jsem dostal unban, takže konečně můžu hrát na svém účtu. Každopádně, těším se, až teďkon vyzkoušíme tu loď, když jsem koupil tady pětinásobný speed. Ok, je to něco rychlejší, já tady můžu ještě po cestě sbírat ty odměny, když budu prostě používat šipky. No a kámo, jako na to, že to bylo pětkrát rychlejší, tak jsme jako nedopluli o nějak daleko jako dál. To jsem čekal teda jako větší upgrade, upřímně. 33 000 metrů. Čekal jsem to teda lepší, jo, nebudu kecat. A co tady ještě pomůžeme koupit? Ok, tu race boat už máme teda. Plus 3 equip slots. Vůbec nevím, jako co to je, co si budeme moc equipnout. Každopádně jsem to koupil. A co si jako můžu equipnout, kámo? A tady máme ještě nějaký věci, ukáž. Počkej, vending machine tady nějak. Okay. To je možná to, co můžeme ekvipovat, ne? Aha! My tady máme ještě nějaký námořníky, kámo. Tak počkejte, já to koupím. Tenhle stál 30 diamantů nebo 30 gemů. Tak se nám z toho padle. Padl nám tady nějaký. Tenhle, to je druhý nejhorší, tak jako v pohodě. Dá se, jo. A to je tady crew. A to jsou prostě jakoby nějací peti. Počkej, já jsem se ho už ekvipnul, teda. No a kde ho máme? Já půjdu teda zpátky domů. No, bude tady na mý lodi. Ano, je tady na mý lodi. No a měl by mi přidávat 1,2násobek něčeho. Nevím čeho teda, ale něco by mi měl přidávat. Jo. Každopádně upgradeneme tady, aby tohle bylo větší. No a abych dostal 340 tisíc těch peněz, co tady je, tak musím invitnout nějakého kámoše. Tak já tady invitnu random lidi do té hry, co mám v přátelích. No a mám prej dát ještě like na tu minihru. Tak dáme like. No a refreshnem to, aby se nám to přičetlo. Hej, to je scam? Mě to nic nedalo. Kámo, dal jsem like a pozval jsem kámoše. No nic, uši. Upgradeneme tady velikost toho fukaru. No a jdeme do lodě, kámo. Tak schválně, dáme náš nový rekord teď, když máme na palubě ještě jednoho týpečka. O, dostal jsem nějaký raketový boost. OK, tak to nám podle mě docela pomůže, ne? To už by mohl být můj rekord, ne? Tak co, kolik metrů jsme dopluli? 5,7 tisíc. OK, tak tohle to je náš rekord novej. Dostali jsme za to 20 tisíc těch goldů. A co když tady si zase vezmu tuhle odměnu? Tuhle odměnu si můžu vždycky brát po nějaký době a dostali jsme z toho 110 tisíc goldů. To je za mě hodně dobrý, hele. Vylepšíme tady zase ty fukary, že jo? Už je to docela drahý, to vylepšování. Já chci ale, aby ten fukar byl co největší, jako o tom jde, kámo. OK, teď už to vylepšování nemůžu, tak hele, koupíme tady za robuxy, za 45 robux, že to bude 10x větší, nebo jakoby ne 10x větší, ale jako kdybych tohle to koupil 10x. Je to, řekl bych, že to je už docela velký, koupíme to znova, kámo. Ty kráso, to je obrovský, kámo, a sledujte, jak velký fukar má tady týpek vedle. Hoši, můj cíl je v téhle miniře mít co největší fukar, mně se to úplně hrozně líbí, kámo. Tak kupujeme, já to chci mít velký jak on, kupujeme znova a znova. A teď máme tak stejně velký a
Počkej, to už nejde koupit? To už nejde koupit, já to mám skoro na max, Zoši. No nic. Já to mám skoro na max, ale tak ještě tady ten speed můžeme jako koupit. Proč ne, jo? Každopádně jsem zjistil, že tady tohle číslo je, kolik máme upgradeů dohromady. Takže máme dohromady 88 upgradeů. Tady vpravo vidíte, jaký power mají ostatní. A největší power má tady Daniel, který má 252, takže náš cíl je mít větší power jak on. Zvětšíme tady plachtu, no a jdeme do lodi a jedeme, kámo. No a teďkom bychom měli dojet extrémně daleko, jo, díky těm boostům, co máme. A vypadá to, že tohle bude náš rekord, že dokonce i tady to už vypadá, jako že se někam dostáváme a jsme tady i v nějaký jako nový lokaci, ale už zpomalujeme, ne? Nebo mi to jenom přijde? Pojď do, pluj furt, pluj, pluj, pluj. Ani nevidíme ten náš dům dokonce. Oh, ok, ta nějaká obří loď úplně proplula kolem nás. Tak co, kolik to je metrů? Podle mě je to třeba 15 000 metrů, kámo. Tohle to bylo fakt daleko. Tak kolik to je? A je to 25 000 metrů a dostali jsme skoro 100 000 těch goldů. Hodně dobrý, takže hele, já bych tady upgradenul. Asi, aby jsme měli větší tu plachtu na lodi, si myslím, že nám pomůže docela. Na tady v shopu můžeme koupit nějakou rocket party a gold party. No a mě by zajímalo, jak jako získat tady tyhle ty gemy. Tak já si tady koupím i ten magnet, protože když plujeme na té lodi, tak já právě mám šipkama jakoby ještě sbírat různý itemy, ale díky tomu magnetu podle mě budeme sbírat úplně všechno. No a já bych chtěl právě nafarmit nějaký ty gemy, aby jsme si mohli koupit další posádku. Tak jdeme plout. Tak s vámi, jak bude fungovat ten magnet? Sbírá to všechno? Či to nezbírá, ne? Kámo, ten magnet nezbírá všechno. Jak to? Proč ten magnet nefunguje? Když na to kliknu, tak mi to píše, že jsem to už koupil. Halo, já chci, aby fungoval ten magnet. Tak co, jak daleko doplujeme tentokrát? Mělo by to být o něco dál, protože jsem od poslední plavby upgradeoval to plátno. Teď mi vypadlo, jak se to jmenuje. Tak tohle bude podle mě 26 000 metrů třeba. A je to 25 000 metrů, ok, takže podobně jako předtím. Co má tady týpek? WTF, týpek tady má úplně, kámo, nějaký jiný fukar. Aha, to má tady za tohle, to stojí 2 miliardy těch gemů. Co, ne, počkej, aha, on nemá tenhle, on má tenhle sen, ten stojí 5 milionů. Ty kráso. No a ten magnet prostě nefunguje, já tu hru jdu zase restartnout. Tak, máme to restartlý a ok, už to máme koupený, takže už by to mělo fungovat, paráda. No a je tady i nějaká gem party, tak když tady koupím na 15 minut za 50 robuxů, co se stane, dostanu nějaký gemy? Ok, nějaká gem party, tady koupím ještě gold party na 15 minut. Podle mě to znamená, že jako v té vodě se bude spavnovat víc těch věcí, a tak já tady koupím úplně všechny party a podle mě budou mít úplně všichni na serveru teď těch 15 minut. Takže to bude podle mě dobrý pro nás všechny. Každopádně, já tady ještě upgradenu za 45 robuxů, aby jsme tohle měli rychlejší, že jo? Tak už máme 104 power. Já chci na tomhle serveru mít úplně největší power ze všech, kámo. To je můj cíl jako. Takže já to tady potuním za robuxy trošku. Tak máme už 154 power, máme tady i ještě tuhle tu trůlu, tak prosím, ať tam pane, kámo, třeba, ok, to je víc, než jsem doufal, už je 682 tisíc goldů, cože? To já tady v tom případě tohle jsou úplně hrozně po upgrade, muši. Sledujte, no, ta plachta jakoby úplně velká není, ale kámo, myslím si, že nás to extrémně hodně boostne, kámo. Po upgrade mi to úplně na max, kámo, ok, ta plachta už je fakt jako obrovská. No a jdeme, uši, máme zaplý všechny ty party, sledujte, jak jsme rychlí, jak se všechno sbírá díky tomu magnetu, ty kráso. Tohle to je dobrý, to se mi začíná líbit. Ok, a tady už nic není, jak to, že tady už nic není? Ale furt jedeme, sledujte, jak jsme daleko. Tohle to bude 100% náš rekord. No a už zastavujeme, bohužel. Tak kolik to je? Podle mě třeba 70 000 metrů. Ne, to ne, tak 50 000 metrů. Ano, je to 50 000 metrů a dostali jsme 250 000 goldů. Tak já tady tohle to ještě trošku poupgradím za robuxy. Ani nevím, kolikrát jsem to koupil. Každopádně, když teď už to koupím, tak už nebudu mít robuxy. Tak jo, že koupeno. No teďkon máme power 252. Mě štve, že tohle to prostě nefunguje. Že já tady můžu získat za free ty goldy. Tady 5 milionů goldů teďkon, ale prostě ono to nefunguje. Ono mi to žádný ty goldy nechce dát. Prosím! Ať to joine někdo z těch lidí, co jsem invitnul, kámo. Já prostě chci těch 5 milionů goldů, to je strašně moc. Každopádně po těch upgradech, co jsem tady všechny udělal, tak si myslím, že doplujeme extrémně daleko, kámo. Tak hezky, magnet takhle, mám to rád. Škoda, že to takhle není celou dobu. Že prostě ty věci se spavnujou jenom na začátku. No a tohle bude 100% náš rekord. Už jsme ale hodně pomalí. No, zpomalujeme. A kolik to je metrů? Podle mě tak 60 tisíc. A je to 77 tisíc a vydělalo nám to 500 000 goldů. No a my si tady za... Aha, to stojí 5 milionů goldů, jo. Aby jsme měli lepší tenhle ten fukar, jo. OK, no hele, zapnu tady auto, aby prostě automaticky nám jezdila ta loď. Ona nám vydělá nějaký prachy a pak koupíme ten lepší fukar. Tak, jakmile doplujeme tuhle plavbu, tak budu mít 5 milionů goldů. A mě zajímá, jak daleko doplujeme bez toho lepšího fukaru. Takže teďkon bez něho to je... Kolik to je? 82 tisíc metrů. No a teďkon už máme 5
5 milionů, takže tady můžeme upgradeovat ten fukar. Bože, sledujte, jak vypadá. No a teďkon, když skočím do té lodi, tak schválně, jak daleko doplujeme tentokrát. Vypadá to, že to bude o něco dál. Dokonce jsme tady i v nějaký fialový lokaci, v té jsme teda předtím vůbec nebyli. No a kolik to je? Podle mě tohle už bude třeba přes milion. Počkej, aha, vlastně... Přes milion ne, je to jenom 111 tisíc metrů. Já jsem úplně zapomněl, kolik jsme dopluli předtím, no každopádně 111 tisíc metrů. No a rekord tady na tomhle serveru je 1,5 milionu. Kamu to jsme tak daleko od toho rekordu, tady dokonce i vidíme, kam až jsme se dostali, do jakého moře. Tady máme jakoby náš progres a já jsem tak jako v půlce, no. Hele, ale máme 66 těle z těch gemů, máme tady dokonce i tu lebednu, tak kolik nám tam pane, prosím, ať je to přes milion, prosím, ať je to přes milion, ok, let's go, 1,5 milionu. No a já teď konci ještě tady půjdu otevřít, aby nám padl týpeček, okej, tohle stojí 500 pa... Počkej, to jde koupit za robuxy? To jde koupit za robuxy! Co? Jo, ale já už nemám robuxy, už já nemám robuxy. Ne! Tak to kdybych věděl, kámo, tak to koupím za ty robuxy. Hele, otevřeme aspoň dvakrát tohle nejhorší. Já už jsem všechny robuxy utratil, kámo. Padl nám tady noob a jdeme dál. A tady máme... Okej, to stejný, co nám padlo předtím. Ty kráso, hoši, kdybych to věděl. Tak to by nám podle mě hodně pomohlo. Já jsem tady utratil všechno do těch upgradeů, kámo. A do té posádky by to podle mě bylo ještě lepší, kámo. Tak schválně. Hele, jak daleko doplujeme s touhle posádku, která nám dává nějaký násobky. Ještě teda tady poupgradujeme tohle s tou, na co nejvíc. Předtím jsme teda dopluli 111 000 metrů daleko. Já tady poupgradím tohle. No a jak daleko to bude tentokrát? To mě zajímá. Podle mě to bude aspoň 125 000 metrů. No a taky jsme v nějakém novém moři, ne? Jestli se nemýlím. Tomhle jsme nebyli, předtím jsme byli jenom v tom fialovém, ne? Ale nejsem si jistý. Tak schválně, kolik to je? To bude třeba 140 000 metrů. Ne, to bude mín. 120 000, 130 000. A jo, fakt, že jo? Je to 146 000 metrů. A vkoval jsem teď nějakou dobu a nafarmil jsem přes 27 milionů těch coinů, takže já bych tady trošku upgradenul tohle, ať to máme, že jo, větší. Zároveň bych tady trošku upgradenul, aby tohle bylo větší, kámo, ty foukače, fukary. A já si myslím, že možná budeme mít max. Ano, máme fukar na max a v tuhle chvíli už nejde vylepšit, takže tohle je maximální velikost, jakou může mít. Každopádně my máme furt nějaký goldy. Vyplatí se nám teďko asi vylepšovat jako tohle, takže vylepší si velikost plachty. Já to, kámo, můžu upgradenout fakt hodněkrát, takže já teďkon tady budu chvíli jenom chodit takhle do kolečka. Aha, tak už to máme taky na max. Ty kráso, sledujte, jak je to velký. A to už teda nemůže být větší, jo. Jako další tady máme teda tuhle tu rychlost. To je rychlost toho fukaru, kámo. Ty jo, to jako nevím, jestli se mi chce upgradeit, to je strašně drahý. 441 tisíc, jedno vylepšení stojí. Ty kráso, ryb všechny mý prachy normálně. Úplně nám všechno dojde teďkon. Tak, vylepšíme to aspoň na max, co to jde. Tak už jenom párkrát to můžeme vylepšit, že jo? A konec, hoši. Hotovo, už nemáme prachy, máme na max velikost fukaru, máme na max velikost plachty. Každopádně, máme tady i čestku, tak kolik nám to dá? Doufám, že aspoň 5 milionů, to by bylo dobrý. A 22 milionů, OK, tak dá se. No ale máme i 77 těch gemů. Otevřeme znova to úplně nejhorší. To můžeme dokonce dvakrát otevřít. A OK, pal nám noob, to je to nejhorší. Pojď něco dobrýho, prosím. Však už to otvíráme třeba po pátý. A další noob, no nic. Tak tady to je zatím všechno, co my máme, já equipnu úplně všechny, tak, můžeme mít maximálně equiplých 6 týpků a máme jich equiplých 5. Protože jich máme jenom 5. Každopádně, jo, máme teď zase 5 milionů, takže upgrademe tady tenhle ten speed. No a já jsem už zvědavý, jak daleko naše loď dopluje, kámo. To bude extrémně daleko. Už sledujte na naši posádku a sledujte, jak jsme rychlí. Na náš rekord předtím byl, že jsme dopluli někam sem, takže já doufám, že teď doplujeme ještě dál. Pojď, ještě pojď, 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 pojď. Jo, kámo. Dokonce to dáme já tu další lineu až, že jo? Jezus, let's go, jsme na další lajně. No a furt jedeme. Rekord na tomhle serveru je momentálně 149 tisíc metrů. No já si myslím, že ho možná překonáme, kámo. Ok, už se zastavujeme, ale tohle podle mě tak 200 000 metrů možná, co jsme teď dopluli. Tak co, jak jsme na tom? A je to 184 000 metrů a dostali jsme na to 600 000 goldů, takže překonali jsme rekord celého tohodle serveru. Teďko, když se tady podívám na serverovou tabulku, tak můžu vidět, že jsem tady úplně první, protože máme dohromady 370 těch upgradeů, no a náš rekord je 184 000. No a druhý týpek, co tady na serveru je, se jmenuje Dabil a má 243 upgradeů a doplul jenom 82 000. metrů daleko, takže dokonce to tady máme už i napsaný, takže jsme se stali nejlepšíma na celém tomhle serveru. Každopádně já se tady ještě vyzvednu odměnu, ok, tak to mi dalo jenom přes milion. Každopádně já si myslím, že jsme se dneska dostali dostatečně daleko. Tohle je pro tohle video všechno, dejte like, odběr, mějte se, čau.